Ahoj, dostala se mi do rukou tato skvělá sluchátka Sennheiser Momentum 4. Líbí se mi, jak pěkně hrajou, vydrží až 60 hodin, ale taky jsou to věci, které se mi úplně nelíbí. A pokud vás zajímá, co je na těchto sluchátkách špatně a co je dobře, můžete se už teď podívat na celou recenzi na mém YouTube kanálu.